Ahoj, ahoj, zdraví vás. Jablíčko 99 a... Koulíček. Takže, jdeme hrát. Promiňte, že jsme si vytvořili Skyblock už teďka, ale museli jsme, jinak bychom to nestihli natočit. A hlavně teďka jsme hlasovali na tomto serveru na Crazy Game a dostáváte za to 15 smaragdů, 5 diamantů, 1 spawner a 2 elíky na XP, teda 32 elíků na XPčka. Ty jsi spadnul? Ne. Sakra. Já vám ukážu, že když spadnete... Hlavně neskákej s tím spawnerem, prosím tě. Tak se zabijete kdyby ti nezískal ten spawner. a máte všechny věci u sebe. Ukážu vám i spawn a je asi jenom tu mob farmu, jinak všechno víte. Fail. Jenom u sněhuláků sněží. Čuč? Já vím. No, tady jsou krávy, sněhuláci, ovce, Já to vidím, slepice, pak krávomůrky a vezmu tady maso, se bude hodit, viď, koulíčku a prasata. Takže já jdu na is home, Já mezi tím udělat 2 česty. Počkej, oni už tady vyrostli, aha, jo, ty jsi dal moučku, jasně. Já si vezmu jablíčka. Hej, kde mám jablíčka? Jablíčko, chceš jablíčka? Jo, chci jablíčka. Chci nějaký sežrám. Bude docela dobrý. To je lomeno smody. Je jablíčko. To bude Iron Golem farma, jestli to chcete vědět. Já přesně tak, to bude Iron Golem farma z mýho spawneru, že ano. Já tam pak přidám i svoje, takže... Který vykraftím z jeho železa. Asi když to nejde. Teda spawnery to koupím. Vykraftím z... Udělám si prachy cikánským způsobem. Jo, no. Teď jsem to chtěla říct. Prosím mě, hele, kde chceš sehnat násypky? Potom. Potom, viď. Jenom to sežere trochu víc čestek, jinak to je v pohodě. Počkej, pustíte svůj diakrumpář? Ne. Já si potřebuji jít natěžit kobl. Já jdu natěžit kobl. A taky. Dáte warp doly. Tady máte doly. A tadyhle důl na kobl. Tady tohle farmu stavím já. všechno můžete natěžit v těchto dolech. Není ty fall damage asi? No, když spadnete tady, tak se vám nic nestane, myslím. No, nestane, no. Tak já jdu zase na warp doly. Jo, a dostanete tady ještě noční vidění. Se hodí. A spěch 2. Železo. A já tadyhle budu kopat nahoru. Teď tam budou diamanty. No, možná jo. No, mohli bychom taky najít nějaký diamanty, že jo? Jo, já jsem je našel. Tak? Počkej, tak já jdu k tobě. Kde seš? Nevím. Kde seš, sakra? Pliška prošel kolem mě, počkej, vrať se do strany. Tak? Ne, jdeš blbě. Tady? Jo. A pojď, ne, ještě ne, tady. Ne, ještě dál, trochu. Tady. Tady. Ty je někdo nechal ve stropě nějaký hulík. Pozor, já je vezmu. Jo, mám 3 diamanty. Tak pak z toho můžeš udělat krumpář. Co? Jako ty si to dovoluješ. Hej, jako proč kopeš ke mně? Nevím. Jsi šmejt. Hej. Budu sbírat já. Smaragdy. Jsou hnusný. Ale daj se prodávat. Lapis. Zlato.
Pak tady máme a diamanty. Už máme 4. Jo, já už mám tak koblu. Když máš tak koblu? Já koblu a 2. Nebo 3, nevím. Kolik? Jak tak? Aha. Trochu. Já tady ještě budu těžit koulíčku. Já jsem jablíčko. On je koulíček, jo, jenom abyste to věděli. Tak ne asi. No, že Oni ne. vidí jenom můj nick, tvůj ne. No přesně. No to je fakt. Takže vám to ani nemusím říkat. A diamanty, železo, uhlí, zlato. To se To je vydařilo. vlastně, kdyby nám někdo volal na Skype. No to je ono. No, Diamanty. Přijdu Už mám si- 6 diamantů. jsi na těch diamantech závislý. A teda uhlí? Železo. No jo, železo. Ty bereš železo, když budeme dát jenom No co, však to bude pomalu. Ale půjde to. A diamant, redstone, lapis, Lapis nejde prodávat, tak proč Železo. ho bereš? na barvivo, na pejsky ne. Tady se ženeme pejsky. Pak můžeme změnit přece spawner. To fakt. Jo, na tomto serveru se dá měnit spawner, jo, jenom abyste to věděli. Já si tady naházím XPčka. Pokud tady nikdo není, že jo, koulíčku, Ej, bych mě to počaroval. proč já to nemám zapotřebí? Jo, a dá se hlasovat každý 2 hodiny se dá hlasovat pro tenhle server za jeden spawner, 5 dia, 15 To jsi říkal, ne? smaragdů. No, jo, říkal, ale tak ještě jednou. 9 diamantů. Se mám, viď. No já netěším. Mně stačí železo. Stejně nic nemáš. Já mám lávu a to mě stačí. To je fakt. Je. Můžu pěkně spálit. Jsem tam měl golden. Neberu. A smaragd. Lapis. Budu Sakra, potřebovat cedulky, nemáš dřevo. nemám. To se musím načarovat. Já mám vlastně mám Jo. sapling. Mě zajímá, jestli hoří listy. Nevím, ale hořím já. Hele. Jestli tady vykopu schody, tak to bude fail. Koulíčku, podívej se. Já jsem tadyhle měl 4 suroviny. Jaký? Nevím. Já tam asi neměl, co? Ne. To rozhodně ne. Tak mě ani neříkej. Takže teďka jdu na Is Home. Nekrás železo, prosím. Zde žádný nekrás železo, Dej prostě. mě kobl, já to postavím, ať nemusí dělat otroka. Ať nemusím dělat od roka? Jo. Jo, Jo. Teďka do výšky, viď? potřebuji kobl, ale... No počkej, běž udělat slab. Proč tak vysoko? Jen tak. Já nemám kobl, dej mě ho. Kolik máš kobl? 3 taky. No a tady máš jeden, budu hodnej. Aspoň 2, já to postavím za tebe celý. Jo, budou doplněný no jsou doplněný doly, tak já vám to jdu ukázat. Sakra. What dolí. Vat doly. Samozřejmě, tak se jmenujou, že ano. Za chvíli si budu muset jít domů, to vypadá, ale to je v pohodě. Takže zase mám jeden smaragd. A jako vždycky nemám vidění. Tadyhle bych se mohl podívat. Jenom tadyhle u kraje. Nejlepší písnička jsem kdy slyšel. Water, father. Víš co? Jo. Tady se podívám, jenom Já jestli jsem tady pobl. něco není. Hnedka bude, počkej. A diamant. Ježiši, ten závislej. A smaragd. Požitkový závislý. Požitkový závis. Počkej, nemáme žebříky. Problém. Tak zase 2 bloky, jenom jestli tady nebude diamant třeba. Pak enchantujeme i krumpáče. Na štěstí se snažíme. Ne, asi na co jinýho.
Nevím, na účinnost. To taky. No, koupy ne. Cože? No, co jsem vlastně proti. Proč to odkopala, ty jdu dělat žebříky? Proč jsem to odkopal? Protože nevím. Vrať tam ten slab. Jak jsem to tam dal? Dej mě cobblestone. Jak jsem ti ho dal? Nedal. Dal jsem ti. Předtím. No, předtím. Dobrý, tak to už nebude stačit. Sakra, ale to nejde. Zkus si dát věci do česty a se přestane, když napíšu lomeno i sleeve, jablícko 99. No, ty jsi zlobivej. Dobojový harant. Ty jsi zlobivej pejsek. No, počkej, do vejška se bude stačit tohle. No, však jo, do No, proč výšky. tam udělal tamhle schody hnusný, co tam jsou? Protože to zbořím. To je logika. Proč tam udělal ty schody? Protože to zbořím. Myslíš, že jo? Počkej, není to nějaký divný tohle? Co? Co, počkej, co? Počkej, pojď mě to pomoct zastavit tohle. Proč? Protože to má být 7 bloků. Tak počkej! Ne, já jsem tady chtěl vyskákat. To se portni. Já to tady zbořím, tuhle jednu. Bopor se. Ne. Jo, dobrý. Papa, Hej! Pomoc! proč to zbouráváš? Potom budu cheat spawner. Chcít spawner? Cheat spawner. No, Přesně jo, tak. přesně tak. O to tvoje mě zmizela voda. Aha, tak už vím, kde je voda. Jablíčko chce jablíčko. Dej mi. Já mám jenom 8. Jeden problém, skoč koupit vodu. Water bucket. Už jenom 6. To 52. Že? Co? 6. Jeden jablíček. Tak Jablíček, no. Přesně tak, jablíčko. Jablíčko, Potřebuji nekonečně. Jablíčko potřebuji je jenom do shopu jablíčko. Koupit vodu. Ukaž jim shop a běž koupit vodu. Mám žízeň. pomoc. Daj, běž koupit vodu. Jež počkej. Tak já vám ukážu Warp Shop. Tadyhle se dají prodávat itemy. Tahle je různý. Tadyhle jsou saplingy, to bych taky mohl koupit jungle sapling, že ano. A ten není Kuličku. ten není takový, to je blbý mod, to nekupuju, jde na prd. No a Já co? vykraštím pár cedulek. Tadyhle Pár. pár, to u tebe známe, no. Je, Oni ne. já si koupím jablíčka. Kup mě vodu. Potřebuji vodu. Tady kde? Water bucket, dole. Dole. Někde to je prostě, možná dole bude. Já si koupím jablíčka, jo? Protože jablíčko Ne, ale pak není nebudu nic mít jiného než peníze. jablíčko. Ty nebudeš mít peníze. Ne, no počkej. Jo? A kup byli, nejdřív. What? Aha. Co to je? Jo, tady. 1 nebo 2? Jeden. Dobrý. Teďka si jablíčko, si koupí jablíčka, že ano? Tak se, počkej, pojď na instant. Počkej, já si chci koupit jablíčka. Včera Tady to možná. stavím, má debil. Tady Já možná, jsem cripple. tady možná budou někde jablíčka. Hej, kde jsou jablíčka? Mimo, Ty neprodávají. ne, doufám, že ne. Ach jo. Jablíčka jsou jenom pro vegany. No a já jsem vegan. Foj. Ne, Já žeru jenom maso. ne, já žeru jenom maso. To nevypadá, když jsi vegan. Čeká, sakra. Tady je jenom 16 saplingů. Proč kupuješ jungle saplingy? Já jsem nekoupil nic. Co mám koupit? Jaký sapling? Ničeho hlavně. No nic neprodávají, tak to je docela blbý. Proč neprodávej? Kobl prodám. Ne, já ho ještě budu potřebovat. Pozdě. No to nebylo pozdě, já jsem tě viděl do displeje. Hoří. Jo, Hoří. na Iron Golem. No, save me. Tady je Iron Golem. Nevím, nebo... Ne, tak jsem asi Když save. byl pej. A pomoc. Is home. Taky bychom si někde mohli... Počkej. Vodu chceš, jo? Chceš vodu, jo? Bacha, Chceš vodu, jo? od něj.
Ne, počkej, skoč radši. Já nechci, aby to prolítlo lávou. No dobrý. Dej měj. Počkej, udělám starý, dobrý, neznámý. Nekonečný zdroj. Tak ne no. Jo? Už jo. Jo, už to je. Teďka tam jde jedno počkej, já vyhradím místo přímo pro spawner. 1, 2, 3. Já hořím. Tak jsem neměl jíst. Počkej, dej mi spawner. Ho tam umístím. Já ho tam umístím. Počkej, ale já takhle nemůžu. Skákej a stav. Tak já Počkej, nemůžu. 3, 2, 1, hop. To nepůjde asi, musíš jít, pojď si na mě portní. Ale jeden blok jsme udělali. Dobrý, ne. Říkám, že na Islandech nejde mlátit. Počkej, už jsme... Už jsme 2 bloky. Dobrý, Jo, dobře. No tak pozor. umistuj ho pomalu. Ne, dávej ho. Snad se trefíme. Jež tak běž. Proč? Ty jsi taky nešel. Je, sakra. Taky to ne... Jo, dobrý. Už máme Iron Golemy. Už nemáme Iron Golem. Hej, Iron Golemy. Ne. Iron Golemy. Iron Golemy. Ne, nech toho. Já to spawner zničím. Počkej, jsem pro železo. Proč? Hej. Chytrej si jde pro železo, víš? Jsi. Ale ty jsi blbej. Aha, tak jsem na gimpu. Stěrka. Já, stěrka. Musíš mluvit do mýho mikrofonu. Hej, počkej, dej mi nějaký iron. Nemám. Teď říkám, jsem to všechno prodal. Ty jsi blbej. Hej, jo, iron. Kolik? Hej, ty jsi to čornul. Já mám jenom 22. Jak to běž prodat? Hele, iron. Hej, ty No, 4. tak mě dodej, já jdu dělat násypky. Tvoje násypky, moje to jsou něco jiného. Máš to v truhle. A ještě tohle nech vypálit, jo? Ještě tohle, počkej, si tohle vem. Uhlí máš tady. A víc nic nepotřeba, ani nic Pojď se nepotřeba. koukat na podívanou. Hop, hop, hop. Hej! Uhlí nechám, to je jediný dobrý. Proč to vyhodil? Proto. Já proto skočím. Tak skákej sebe vrahu. 7 násypek, dobrý, tak Au. to stačí. Počkat. What the fuck? Jo, jasný. Já mám takový dobrý bůh, že se nesmím teleportovat při padání. To jo, Někdy na prd. někdy na prd. Ups. Ale chtělo by to enchanting table. Jo, hele, tady můžeme enchantovat. Tak ne, asi. 17. Aha, jsem tač. Tak ti nevykope žádnou surovinu. Ale vykopu. No ale dostaneš to horečko. No a co? A nedostaneš cobblestone, ale dostaneš stone. No a co, ten se bude hodit, ne? Ne. Jo, přece netlačí. Hele! Ale to bychom mohli mít na okrasu tyhle bloky. Ne, to jsme hlusí. What the fuck? Taky se ti vracejí bloky, co vykopeš? Ne. Tak já jsem už vykopal celý strom, a teďka jsem mě celý vrátil, to je divný. What? To je nějaké divné. To je. No konečně. Já mám hlad. Já tady jenom Nemáš nějaký jídlo? Nemám. Ne, vůbec. Doufám, že padne nějak. Doufám, že tady bude Já si žeru diamant. melouny. Doufám, že... Ne! Ne, počkej, zasadíme je. Nadělat. Můžeme snět. Chceš? Ej. Proč jsi sežral? Proto, protože ty si to nechtěl dát. Tak asi když nejsem doma. No a co? Jsi doma, když ti vedle tebe sedím. Nemluvej. Hej, 2 česty, to máme tak na 2 jako já chci najít já. A já chci najít prachy. Ale golden. Který je na prd.
Samozřejmě. Ale je to pěkný okrasný blok. Ups. Co je? Zeskoušel. Ne. Zeskoušel, co se stane, když... Ups. Já jsem chcípnul ve stromu. Ve Já stromu. jdu asi za chvíli domů. Jo. Tak já to jenom dokopu dolů, portnu se... jsem dole. Portnu se domů, možná ještě, počkat. Ještě tady zkusím nakopat nějaký diamant. Protože jiný ten mě chybí. Orečko. A tady je diamant! Tady je diamant. Diamantový orko. Tady jsou blbové, oni tady nechávají diamanty. Tak to budeš ještě prozkoumat. Já to za chvíli jdu. Tak já jdu na Is Home. Ups, proč kopu Počkej. dolů? Kde mám home? Tady. Jablíčko. Tak vylez na mob trapku. Aha, ty už tam lezeš. Pozbírat všechno ze Zelé, že jo? Zelé, že Ty jo? tady je železo. Jo, kolik? Málo. 14. Ještě tak mám v inventáři, tak je docela dost. Pojď ke mně. Počkej, já jenom vykoristím čestky. Jdeš mě koupit dřevo? Tak já jenom vykrofním brnka. Čeho? Já už mám železný. Ne, nepanžij tak dřevem. Dřevem? Teda ironem. Sakra. Je. What the fuck? Oni nejdou vykraftit železný kalhoty, jo? No, dobrý. Hej! Proč jsi Like a udělal? boss. Dej mi na boty. Nedám. Hej. Co si Co pozbírej? tam hodil? Klínu. Nic zajímavého. To je další železo. Už mám stack a 1. A brnko. Víš, tak to dávej do truhly. Proč? Já jdu dělat násyp. Já nemám dřevo. Já si budu Takže dám Is Home. Aha, ty jsi se odpojil. No tak dobře. Teď taky klo. Tak já jdu na spawner a asi to ukončím sám. Tak, ahoj.